Hello there, tady Hercules, zavrce a vítejte u dnešního videa. Dnes nám vyšla, asi před 55 minutama, 54, vyšlo nové video z LEGO Star Wars The Skywalker Saga, nějaký gameplay overview. Má to 6,5, 6 a 4 minutky, tak se jdeme na to podívat. Oh. O, to je pěkný. Wow, to bylo pěkný, ale pak si to probereme všechno. O, to je bowling. Nice. Jo, ten kombat vypadá dobře. Renkar. Ne, má uzdravit. Byl Barrows. Nice. Ty HP bary se mi akorát moc tady nelíbí. Cože? That's good. To je pas zapadl. Nice. Lando. Já, Grievous. Django. Co to bylo za krokodýla? Je, bonta. A bože. Holy shit. Oh. Exekutor Class Star Destroyer. Oh, to je hustě udělaný. Tak to bylo hus. O, oh, Artina. Oh, neříkej, že tam bude pilotovat ta nabuská loď. Senate Shutdown. To je hustě udělaný. Jop. Graficky, jop. Moment. Tell me who shot first. Ah, IG-11. Kyber Bricks. Oh. To je hustý. Oh.
Really? Třista? To je, není dost tak moc. Jobo! Oh! Ne, Jojo, ne. Nice. Boom. Jop, to je kodně pěkný trailer. Jo! Je to tam! Můžete slipnout dubbing. Nice. Bad batch. Manda. Dobře. OK. Tohle bude hustý. Tak jo. Já díky, že jste sledovali dnešní video a uvidíme se u další produkce. Čau.